výcvik, respektive na výdrž, na dolní končetiny. Tady buď si najdeme nějakou věc, o kterou se budeme moct opřít, postavíme se k pytli, zvedneme nohu a pojedeme side kick. Koleno je větší než noha, kopeme holení, opět špičku a opět si nastavíme čas jednu minutu na jednu nohu, druhou minutu na druhou nohu. Samozřejmě ten, kdo má lepší balanc, už to může jít bez vydrže a je to opravdu těžký, hlavně při tom kluku. Kopy se snažíme dělat malý, ale rychlý, tedy aby ten pěděl nemusel vítat. Je to z toho důvodu, že vás to bude i na druhá, že jde to lepší, dávat malý, do té praxe celý skorují, je to na hýždě, na stehna, super cvik, na spodní končitiny. Takže zatím ahoj.